rezistorů. My se postupně budeme chtít dostat k tomu, že budeme umět řešit takzvaný tady rezistorový sítě, kde vlastně bude obvod, kde budou nějaký zdroje a nějaký jako spousty rezistorů, takhle uspořádaný do složitých sítí a budeme chtít zjistit, jaký proudy tečou jednotlivýma rezistorama a jednotlivýma větvema a jaký napětí jsou na těch jednotlivých rezistorech. A takovýhle odporový sítě, to se sice vyskytuje v elektrotechnice, ale ne zdaleka každý z vás bude elektrotechnikem. Nicméně my to bereme jako model jako obecných sítí, které se vyskytují všude možně ve světě a podobné principy by se mohly uplatňovat třeba v sítích kanalizačních, silničních sítích, nějakých internetových sítích, prostě kde můžeme vlastně mluvit třeba o nějakých proudech a nějakých odporech. Jo, takže to je taková motivace, budeme se vlastně zabývat principama sítí a to, co my víme, už co umíme řešit, je úplně jednoduchoučkej obvod, kde máme nějaký zdroj napětí a je tam jeden rezistor a tím obvodem potom teče nějaký proud a my víme z Ohmova zákona, že teda jo, ten proud je přímo úměrný napětí, nepřímo úměrný odporu. A co kdyby ale nebyl takhle jednoduchý případ? A my si rozebereme teď poměrně podrobně ten druhý nejjednodušší případ, a sice, že mám sériově spojený dva rezistory a probereme si to podrobně a budeme si říkat nejenom, jak ty věci jsou, ale i proč tak jsou. Jo, takže bude to takový jako trochu podrobnější. Takže tady máme zdroj a máme tady ty dva rezistory. Tady na zdroji je nějaký napětí, já říkám, že je 60 V a pak tady máme rezistor R1, odpor 10 ohmů, rezistor R2, odpor 20 ohmů. A na každém tom rezistoru, kdybychom tam takhle mezi koncema měřili napětí, tak bychom nějaký změřili, jo, U1 a U2. A teďko tím obvodem teče proud, jo, dohodnutý směr proudu tímhletím směrem od plusu k mínusu a můžeme si všimnout, že vlastně ten proud, jako co proteče přes R1, tak to taky proteče přes R2 a to taky proteče přes ten zdroj. A my vlastně ten proud elektrický, jo, nějaký to proudění nábojů, považujeme vlastně jakoby za nestlačitelnou kapalinu a v takovém případě prostě musí platit, že proud, který teče tímhletím rezistorem, bude mít úplně stejnou hodnotu jako proud, který teče tímhle. Jo? Prostě co proteče tudy, teče i tudy. A teče i přes ten zdroj. To znamená, proud, který teče přes zdroj, to by taky odpovídalo, budeme jaký nazývat celkový proud obvodem. Proud, který teče přes zdroj, je úplně stejný jako proud, který teče přes první rezistor a který teče přes druhý rezistor. Takže vlastně místo I1 a I2 už budeme moct taky používat klidně jenom to Ičko. Jo? Je to úplně stejný proud. Tak a co se týče těch napětí, jo, tak ten zdroj má napětí 60 V a to vlastně znamená, ten zdroj je jakýsi jako čerpadlo, který hrne náboje někam a ty náboje potom na té jedné straně, třeba tady, tak mají relativně vysokou potenciální energii, ten zdroj vlastně zvýšil jejich potenciální energii, jakoby je někam nadzvednul třeba v analogii s tím gravitačním polem. Jo? A tady si to můžeme představit vlastně na křivce potenciálu nebo potenciální energie toho náboje. Ten náboj vstupuje tady a ten zdroj ho natlačí někam ten náboj a tím se tomu náboji zvýší potenciální energie. Potom, když je ten náboj tady v tom vodiči ideálním, tam jako žádnou energii nestrácí, tam se může volně pohybovat, takže tam jeho potenciální energie je pořád stejná, ale potom vstupuje do toho rezistoru a tam už ten rezistor klade odpor a ten náboj se nějak prodírá skrz a při tom prodírání ztrácí energii. Jo? Takže při průchodu tím rezistorem, tak ten náboj ztrácí energii, pak je tady zaskus ideálního vodiče, energie se zachovává a pak zase teda při průchodu druhým rezistorem ztrácí energii. Takže tady získal energii ve zdroji a v těch rezistorech tu energii ztrácí. A
to napětí je nějakou jako mírou toho, jak moc velkou práci tady vlastně ty elektrické síly vykonají v těch rezistorech a ta práce vykonaná odpovídá právě tomu úbytku té potenciální energie. Jo, takže vlastně napětí bude nějak úměrný tomu na tom rezistoru, tomu úbytku té potenciální energie. Tak, a tudíž můžeme uzavřít, že vlastně napětí zdroje bude pro něj platit, že bude součet napětí U1 a U2 mi dá napětí zdroje, jo, protože napětí zdroje je tohle a napětí na tom rezistoru R1 bude tady to a napětí na rezistoru R2 bude tady to. Jo, takže mám tyhle ty základní vztahy. Proudy stejný a napětí zdroje se rozdělí vlastně mezi ty dva rezistory. A teďko tady ten vztah, jo, pro to napětí, kde mám tu rovnost, tak já si vlastně to účko můžu vyjádřit z Ohmova zákona jako R krát I a tady U1 si můžu vyjádřit jako R1 krát I a U2 si můžu vyjádřit jako R2 krát I. Jo? Tím, že jsou tady, nepíšu I1, I2, prostě jsou to stejný proudy, mám tady to jedno Ičko. A my vlastně směřujeme k tomu, že to spojení těch dvou rezistorů, tenhle ten složitější obvod, že si představíme, jako bychom ho chtěli to spojení nahradit jedním rezistorem, kde potom ten bude mít ten jeden rezistor nějaký odpor a když ho dosadíme, tak nám vyjde správný proud tím celým obvodem nebo tím zdrojem. A tady z toho vztahu, který máme, tak se právě dostaneme k tomu celkovému odporu, protože vidíme, že tady všude vystupuje to Ičko, takže Ičko můžeme zkrátit a pak dostáváme, že odpor tady toho sériového spojení je R se rovná R1 plus R2. Prostě součet odporů těch rezistorů. Takže celkový odpor bude 30 ohmů. A vůbec to není překvapivý, protože kdybychom si představili ten rezistor jako nějaký namotaný odporový drát a tady to by byl delší namotaný odporový drát, tak vlastně mám tady za sebou dva odporový dráty, celková dílka je delší a to my víme, že delší drát prostě má větší odpor. Tak, a teďko co kdybych já chtěl stanovit ty další hodnoty v tom obvodu, chtěl bych proud celým obvodem, potažmo proud těma rezistorama a napětí na těch jednotlivých rezistorech. Tak, já vím, že celkový odpor spojení je 30 ohmů, tady to by bylo 30 ohmů, a z toho si snadno spočítám celkový proud tím obvodem, je to prostě proud napětí zdroje děleno odporem, 60/30, vyjde mi 2 ampéry, takže tady tečou 2 ampéry, tady tečou 2 ampéry. Co kdybych chtěl napětí U1, tak když já vím, jaký je proud tím rezistorem, když vím proud a vím jeho odpor, tak umím automaticky počítat napětí z Ohmova zákona, U se rovná R krát I, tady v tom případě rezistor 1, 10 ohmů, teče jim proud 2 ampéry, vyjde mi, že tady naměřím mezi koncem napětí 20 V. Když bych počítal U2, tak můžu použít to samý, 20 ohmů, teče tam 2 ampéry, vyšlo by mi 40 V, kontrola, dohromady mi to dá 60 V, 20 V a 40 V, 60 V a to je to, co jsem chtěl. Případně, když už vím, že na tom prvním rezistoru je 20 V, tak automaticky právě vím, že teda na druhém rezistoru musí být 60 V minus 20 V, těch 40 V. Takže bych to mohl dopočítat i tímhletím způsobem. Takže takhle jsme vyřešili ten obvod. A já bych mohl ještě tady si všimnout další zajímavé věci, a sice, že vlastně podíl toho napětí na tom rezistoru a na tom prvním rezistoru a druhém rezistoru, tady bylo 20 V a tady bylo 40 V, takže to vlastně odpovídá poměru odporu těch rezistorů, takže vlastně U1 lomeno U2 se rovná R1 lomeno R2, a to bychom viděli i odsud. Takže čím větší bude ten odpor, tím větší na něm bude úbytek napětí, tím větší na něm naměříme napětí. Ještě bychom si mohli všimnout takovýhle vztahu, že bychom jako počítali poměr U1 vůči tomu napětí zdroje, tak pak zase bychom dosazovali tady z toho Ohmova zákona
a zkrátili bychom ty Ička, tady celkový odpor bychom vyjádřili tímhletím způsobem a vyjde nám, že potom napětí na tom prvním rezistoru, tak bude napětí zdroje krát, a teď tady mám napětí, odpor toho rezistoru děleno součtem těch odporů. Jo? Že samozřejmě zase vyjde 20 V, ale to, co tady chci říct, tak je to, že já bych mohl, kdybych zjišťoval napětí třeba tady, tak bych si mohl říct ano, tak 60 V se mi to napětí rozdělí mezi ty dva rezistory, menšímu rezistoru připadne menší napětí, většímu rezistoru připadne větší napětí a já vlastně těch 60 V dělím na 30 dílů, jo, tady 10 a 20 je 30, 60 V dělím na 30 dílů a 10 dílů připadne té R1. Jo? Takže 1/3 připadne a to je těch 20 V. Takže bychom k tomu mohli přistupovat k tomu zjišťování napětí i jakože dělíme napětí zdroje v poměru nějakým. Tak a koukneme se ještě na několik drobných cvičení. Stáli bychom před úkolem, že tady máme sériový spojení 50 ohmů a 20 ohmů a víme, že tady na tom rezistoru je napětí 10 V a zajímá nás, jaký napětí bude tady na tom rezistoru. A tady samozřejmě s výhodou můžeme využít toho pozorování, že čím větší odpor, tím větší bude napětí. Tady ten odpor je 2,5krát menší, 2,5krát menší, tudíž i to napětí bude 2,5krát menší, jo, takže nám vyjde to napětí 4 V. Případně by mohl využít právě to pozorování o tom poměru těch napětí a vyšlo by mi samozřejmě to samý. Další úkol by mohl znít tak, že máme tady zdroj 12 V, mám tady 25 ohmů jeden odpor, 47 ohmů druhý odpor, zajímá mě napětí na tomhletom rezistoru. Určitě bych mohl udělat to, že bych si spočetl celkový proud obvodem a pak použil U se rovná R krát I, ale můžu to taky dělat přímo, že právě těch 12 V si řeknu rozdělím na 25 plus 47 dílů a 25 z těch dílů připadne na ten rezistor. Jo? Takže 12 krát 25 děleno 25 plus 47. Vyšlo by mi, že U1 bude 4,7 V. Tak doufám, že to není špatně, ale tak proč ne? Dobře, tak potom bychom mohli mít další úlohu a to by bylo, tady to nebude 4,7, mně si to číslo zdálo nějaký divný, ono to nejspíš bude 4,17. Jo, ale takže odbočka, jo, tak to by bylo asi spíš. Tak, další úložka by mohla být, že mám sériový spojení 50 ohmů, 30 ohmů a teče tam proud 4 ampéry. Jo? A mě zajímá, jaký je to U2. Tak to by se mohlo zdát jako nějaká podivná úloha, ale vlastně tady můžu rovnou si říct, no tak když tady tečou 4 ampéry, tak tady taky tečou 4 ampéry a když vím proud tím rezistorem, nemusím dál uvažovat a vím napětí z Ohmova zákona 30 ohmů krát 4 ampéry a musím tady naměřit 120 V. Tak a potom ještě další 2 cvičení, tak teď stojíme před úkolem, že tady máme 6V zdroj, odpor 40 ohmů druhého rezistoru a měřím na tom napětí 5 V a zajímá mě, jaký potom je odpor tady toho rezistoru. A tady si všimneme, já automaticky vím, když tady je 5 V a celkově 6 V, že tady musí být 1 V na tenhle ten rezistor. Na tenhle ten rezistor musím na něm měřit napětí 1 V. A když je tady napětí 1 V, tak to napětí tam je 5krát menší a tudíž i ten rezistor musí mít 5krát menší odpor. Takže mi vyjde, že odpor toho rezistoru R1 bude 8 ohmů. Tak a úplně poslední věc. Co kdybych ty rezistory měl 3, tak ten princip by byl úplně stejný. Odpor celkového spojení by byl součtem všech těch odporů, takže tady 12 ohmů, tudíž bych mohl spočítat, že celkový proud tím obvodem je zase I se rovná U lomeno R, 24 V děleno 12 ohmů, což jsou 2 ampéry.
a z toho bych pak zase mohl počítat ty napětí na těch rezistorech. A stejně tak bych mohl použít, jo, že kdybych chtěl třeba napětí na tomhle rezistoru, tak bych si řekl, ano, já napětí zdroje 24 V dělím na 3 plus 4 plus 5 dílů a 4 ty díly mi připadnou na tenhle ten rezistor. Takže ty principy by byly stejný. Tak. A ještě jednou úplně na závěr vlastně shrnu to, co tady je to fyzikální gro věci, a sice, že ten proud se chová jako nestlačitelná tekutina tady, takže proudy jsou rezistorama stejný. A potom, že vlastně, co se týče toho napětí, že to napětí se rozděluje mezi ty rezistory a je to vlastně kvůli tomu, že to napětí nějak odpovídá, jo, je úměrný té potenciální energii, která se tam ztratí, jo, na zdroji se ta potenciální energie navýší a pak na těch rezistorech se ztrácí a samozřejmě pro to napětí na těch rezistorech musí mi dát celkový napětí, co mi dává ten zdroj. No a to je asi tak všechno.